vítězství komunistů v občanské válce. Tohle je opravdu báječné a neobyčejné pro každého Číňana. Ještě nikdy to neviděli. Měla velkolepá přehlídka. Tady se to všechno 1. října 1949 odehrálo. Představit světu novou velmoc. Dnešním dnem je ustanovena Čínská lidová republika a ústřední lidová vláda. Přehlídka probouzejícího se obra v sobotu ve 20:00 na CS History.